Krásný dobrý den, zdravím všichni posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Grýval ze studia Poděbrady. A mým dnešním hostem je opět Helena Heclová, já tě zdravím, ahoj. Ahoj Jaro, všechny zdravím, všechny posluchače Svobodného vysílače a moc jsem se těšila. Super, my si těšíme taky, dneska máme něco o slunci, jak v nás, tak v astrologickém pojetí, tak já myslím, že se můžeš rovnou pustit do tématu. No dobře, děkuji za slovo. Já jsem se opravdu na toto téma velice těšila, protože je moje oblíbený, takže pak uvidíme dál. No a já vždycky, když dělám nějaký téma, tak se zároveň to téma nějakým způsobem odráží v mém životě, že mě přichází do cesty události a věcí, které jakoby ilustrujou to téma, kterým se zabývám. Jo, že mě přichází i před oči, já nevím, různé zprávy nebo tak, ale k tomu slunečnímu tématu jsem nějak nenašla žádný zprávy třeba na internetu, které by tematicky odpovídaly, abych to mohla nějak okomentovat. Ale podívala jsem se dnes na polohu slunce a zrovna teďka je na prvním stupni blíženců, to je moc pěkný stupeň, tak jsem si řekla, že začneme tím, že vám ten stupeň nebo to znění toho stupně v blížencích přečtu, protože možná má něco společného i s tím naším tady vysíláním. Takže blíženci první stupeň začíná fáze objevování. Znamením blíženců začíná fáze objevování. Skleněným dnem loďky je možno pozorovat divy podmorského světa. Klíčová myšlenka je projevení nevědomých energií a zasutých psychických struktur. Uvnitř relativního bezpečí loďky se jedinec může naučit si uvědomovat doposud skryté obsahy lidského kolektivního nevědomí. Pokud je ovšem loďka, čili jeho ego, kterého odděluje od kolektivní planetární psyché lidstva, vybavena skleněným dnem. Vědomá mysl musí být alespoň částečně transparentní. Tato průhlednost však nemusí být nutně přímo otevřením. Okno mysli zůstává zavřené, ale dá se jim vidět ven. Ven zde znamená do psychických hloubek pod normální hladinou vědomí. Zde na prvním stupni procesu objevování lze mluvit pouze o vizi, ne o identifikaci. Je tu pocit úžasu. Nevěděl jsem, že něco podobného existuje. Jaká krása, nebo jak vzrušující. Kdo zkoumá s vážným zaujetím, postřehne novou dimenzi reality. To je pěkný znění, pěkný stupeň. A zrovna dnes přišel tady k nám do firmy jako zákazník jeden můj známý, ale teda jako hodně dlouho ho znám, protože jsem s ním kdysi, ale fakt hodně dávno pracovala na vodárně. A je to pořád programátor a naučil mě všechno na počítači, co tenkrát v tom 90. až 93. roce šlo. Takže v nějakým způsobem nebo určitým způsobem mě inicioval a vnesl světlo do tady tohoto tématu těch informačních technologií a nějakou dobu ještě potom jsme byli v kontaktu, protože mě s tím potom radil, i když už jsem byla pryč. Ten jako nepřekvapí, že ten člověk je blíženec a kdysi dávno jsem mu dokonce půjčovala po dětech, co jsem měla kočárek. Měla jsem po dvou dcerách, jsem měla takový moc pěkný kočárek a tenkrát on zrovna měl taky malý miminko. No tak jsem mu půjčila kočárek a výbavičku. No a teď si uvědomuju, že ten kočárek byl vlastně měl vzor a tím vzorem byly zlatý velký slunečnice na tom kočárku. A slunečnice jsou vlastně taky zasvěcený slunci. Slunečnice vytvořil samozřejmě stejný princip kosmický jako slunce. Tak si říkám, tak toto pěkně začíná. A tak můžeme teda jít k tématu, který jsem nazvala Otec, Bůh a světlo v našem nitru. Je to takový hodně poetický, ale mám k tomuto názvu hodně důvodů.
a v následujících pořadech bych je všechny ráda vám přednesla. Ve všech těch minulých přednáškách jsme se zabývali vlastně všemi možnými jinými planetami. Normálně se, když se začne s astrologií, nebo když se začnou dělat astrologické přednášky, nebo kdykoliv někdo začne pronikat do toho tématu astrologického, tak začne sluncem. A my jsme začali z nějakého důvodu záhadného úplně z okraje sluneční soustavy. Myslím, že jsme tenkrát začínali ještě s Ondrou, nějak Plutem nebo Neptunem nebo takovou nějakou fakt hodně vzdálenou planetou. A potom jsme si hodně povídali o Saturnu a o Luně. Povídali jsme si o těch všech ostatních planetárních principech. Myslím si, že to bylo proto, že to nebylo primárním záměrem přednášet o astrologii, protože takových lidí, nebo Svobodný vysílač má hodně lidí, kteří se zabývají astrologií, nebo něco o tom povídají, nebo třeba i Příznaky transformace mají taky dost astrologů. Ale spíše asi nás zajímaly ty principy planet a jejich působení, nebo skrz ně jsme se možná snažili vyložit a pochopit, co se děje ve společnosti. A jak vlastně to, co dneska zažíváme tady na Zemi, jak to souvisí s tím, co vidíme na nebi. A tak jsme si povídali hodně podrobně. Jakože například migrace, že souvisí s Neptunem v rybách, stejně jako všechna ta obecná pomatenost skrze ideologické působení, že Neptun v rybách stojí i za mediálními manipulacemi a neustálým lháním a klamáním lidí. Taky jsme se bavili o tom, jak například s Plutem v Kozorohu souvisí bující byrokracie a buzerace obyvatel, jo, kdy úředníci mají v podstatě veškerou moc a člověk se jim nemůže nějakým způsobem bránit často. A už vůbec ne takovým těm různým šíleným nařízením, jak našich, tak evropských úřadů, který jako kdyby s Plutem hledali úplně dno možností té byrokratizace. Jak lidi nejenom jako buzerovat, ale jak je sešroubit, jo, do tuhé kazajky, do všemožných nařízení a příkazů a zákonů, které jdou jeden přes druhý a člověk pak může mít. Nebo jako mnoho lidí to říká, že zažívají neustálý strach a deprese z toho, co je, kdy zas může potkat. Jo. Na jaký zákon nebo směrnici můžou třeba dojet, nebo na co jim může třeba například přijít nějaká kontrola, oni nevědí. Jo, teď ty kontroloři taky jako chodí všelijak. No a jsou to různí lidi, že? Takže ta byrokratizace a tady to takové to sešněrování, ta obrovská moc a to bujení taky těch úřadů. Teďka máme třeba aktuální šílený ten zákon na ochranu dat, který je naprosto neuvěřitelný. A já jsem, včera jsem se dívala na televizi a tam byl nějaký takový šot, myslím si, že to bylo v nějakých novinách televizních, kdy firmy říkali, kolik už do toho vlastně investovali času, kolik velké firmy třeba, kolik zaměstnanců už třeba půl roku, rok se na to chystají. A to je na jejich účet, že jo, na náklady firem, takže to musí stát tolik prostředků a tolik peněz, že a úsilí, jo, a to je všechno prostě nezmění nic ani v našem životě k lepšímu. Ale samozřejmě, kdo se o to zajímá, tak ví, k čemu tady tyto zákony jsou. No, teď k tomu přibývá samozřejmě neustálý vysávání prostředků z lidí skrze daně a poplatky. To s tím taky souvisí a to uplatňování té moci. A můžeme si být jistí, že dřív toto šroubování a šněrování lidí neskončí. Dokud asi nevyleze Pluto z rohu do vodnáře a začne zase jiná mela a jiný způsob hledání naprostých krajních možností. Protože ten Pluto je planeta krajních možností v tom daném tématu. Zase v jiném znamení. Pluto z Kozorohu velice notuje teďka se Saturnem, takže nás tam teď sužují a ovládají společně. Hodně jsme se bavili o Luně, jakožto protikladu Saturna a jeho doplnění. Mluvili jsme, jak s lunárním principem souvisí podpora všeho kriminálního a nízkého v naší evropské společnosti. A jednak, proč s lunárním principem souvisí i to, že tady živíme a královsky podporujeme různá etnika,
který ve své většině všechno ničí, neváží si a jak třeba považujeme za rasismus už jenom to, že po nich někdo, nedej bože, chce, aby posílali své děti do školy anebo dokonce chodili do práce. Takže to jsme se všechno tady s tím lunárním principem a nejenom tady toto, že víme, nebo bavili jsme se o tom, že s lunárním principem souvisí i to, proč ty elity, jakožto saturnské elity, chtějí ty černoušky, že? Protože ten lunární princip chce jakoby, jako kdyby pomáhat, nebo jako kdyby oni černoušci mají trošku jako infantilní rysy a ten lunární princip chce nějakým způsobem pomáhat právě tady těm dětičkám, ale oni samozřejmě tam jsou jiný zájmy, ale jenom jako jsme to tenkrát vysvětlovali, jak to souvisí. Potom taky jsme se bavili, jak souvisí ten lunární a saturnský princip s náboženstvím a jako judaismus a islám. Proč je podporovaný a proč vítězí na celé čáře. A to, jak vidíme teď, co se děje, že jo, teď ta podpora nebo podpis té, to bylo Maroku, nějaké marocké deklarace, co vlastně zajišťuje těm migrantům bezpečný přísun a stálej přísun k nám, tak to je v podstatě taky, jo. To je v podstatě taky lunární princip. Ale je tam i spoustu dalších věcí, jo. Například, jo, řeknu ještě, já o tom mluvím takhle docela obsáhle, protože to souvisí s tím, že dám do protikladu ten sluneční princip, jo, aby bylo jasný, oč tam jde. Takže i ten lunární princip taky vlastně umožňuje nebo nějakým způsobem podporuje všechny nebo podporuje kriminalizaci? Počkej. Ne, kriminalitu, jo, jakože, jo, chci říct to, že mnoho lidí mě říká, co třeba pracují ve věznicích, jak se ty kriminálníci v podstatě mají, jo, že oni sice jsou teda zavření, ale kolikrát, jako mě řeknou ty lidi, co tam pracují, no oni by nežrali to, co my v jídelně. Že oni tam mají veškerý luxus, přepích, všechny možný práva, jo? Dobrý jídlo a všechno. Jo? Takže vlastně tu kriminalitu, jako, jo? Že vlastně ta struktura mocenská, ve které jsou převážně lidi z týho taky etnika, nebudu to říkat, všichni vědí, kteří podporujou takový ty kriminální živly, bych řekla. Jo? Takže se dbá na to, aby právě oni měli co nejvíc práv a co nejvíc možností. A tam v to vlastně spadá i různý fungování justice, kdy omlouvají nebo osvobozují různý násilníky, omlouvají jejich zločiny tím, že jsou třeba psychicky nemocní chudáčci, že jako někoho zaříznou nebo podříznou nebo znásilní a jsou v podstatě jako skoro nevinní, protože ani nechápou dopad svého jednání. Takže i to s tím souvisí, potom uplatňování a podpora různých těch LGBT a těch ideologií s tím spojených gender, což je vlastně realizace taky lunárního principu a toho neřádu, kdy ta luna v podstatě miluje ten chaos a tu temnotu a tady to všechno. A tento lunární princip souvisí s tím, jak se elity skrze média snaží nás i lunárně uspat. To jsme zrovna říkali minule. Aby jsme prostě pěkně spinkali a aby jsme se neprobudili. Takže to, co kolem sebe vidíme, to, co se kolem nás děje, můžeme astrologicky vztáhnout nebo dát do souvislosti s vítězstvím, ale jako vítězstvím chtěným nebo nějak záměrným nebo prostě vítězstvím vědomým nebo to, co si prostě naplánovala určitá mocenská skupina. Jo? Takže protlačuje a vítězí ten lunární princip. Takže když se ptáme, co s tím vším, pak by se dalo dělat, co s tou spouští v podstatě, jak s tím naložit, pak můžeme jako velkou možnost a odpověď je aktivovat v sobě sluneční princip. Aktivovat ho
v nás jako v jednotlivcích, což znamená probudit se. Probudit sílu svého duchovního srdce a začít používat svoji vlastní kreativitu. Ten sluneční princip symbolizuje tvoření ze srdce svého vlastního já. A jakmile ho probudíme v sobě, ten sluneční princip, tak potom ho můžeme nebo bychom měli uvést do společnosti. Ta aktivace, když já říkám, často používám to slovo aktivace, aktivace nějakého principu nebo něčeho, to znamená, že on v nás je, on tam pořád je, pořád tam je přítomen. A aktivovat ho znamená ho probudit, oživit. A v nás všech je, protože máme srdce a protože sluníčko na nebi je, tak my můžeme tento princip v sobě najít a aktivovat ho a probudit. To je v podstatě, jak když máme v bance nějaký peníze. Dejme tomu, že tam máme 2 miliony, oni nám tam ležejí, že jo, nic nedělají, trošku vydělají něco na nějakých úrokách nebo tak. Ale ty peníze tam jsou a v podstatě nejsou užitečný. Ale my jakmile dostaneme nějaký plán, něco, že zrealizujeme, tak ty peníze jdeme vzít z té banky a použijeme je pro výstavbu. Třeba si postavíme domeček, jo? Nebo koupíme byt, anebo něco úplně jiného, nebo začneme podnikat, nebo si vezmeme dovolenou, pojedeme na Bali a budeme se věnovat sami sobě například. Jo? A to už je aktivace, že si vezmeme ten obnos těch peněz a začneme je nějak aktivně používat. Tak já se stejně ale divím, že my jsme to tady v těch Čechách už jako neudělali i na té vnější rovině, když my jsme vlastně sluneční země, že jo? My jsme země lva, srdce Evropy, Praha je sluneční město, jo? Tak jako si často říkám, kde se to slunce v nás podělo. I když určitě je hodně lidí, kteří prochází intenzivním procesem toho probouzení a poznávání a v podstatě kreativity, tak asi teda je to pořád málo a chtělo by to trošičku jako přitlačit. Slunce je totiž pravý opak lunárního principu. Slunce v nás probouzí, vnáší do nás, do našeho nitra světlo. Světlo poznání. Světlo vědomí. Slunce vlastně symbolizuje v tom horoskopu vědomí, vědomé já, to světlo vědomí, světlo naší vlastní identity a světlo těch možností, které nám vlastně dává to naše já, ta naše identita, ale taky poznání identity, to poznání naší identity. Slunce především ukazuje na možnost, jak se osvobodit, a toto je hodně důležitý, co se já snažím lidem říct, i jako jakým způsobem bych chtěla, nebo jakým způsobem se snažím pracovat, ale jakým způsobem bych hlavně chtěla pracovat. Jo, že jako slunce ukazuje na možnost, jak se osvobodit z negativního vlivu planet a naopak, jak podřídit tyto vlivy planet svojemu svobodnému myšlení a svým vlastním tvořivým záměru. Sluneční princip je o otevření se, o tom, že se otevřeme světlu, že vpustíme do svého středu to duchovní světlo. Jo, prosvětlíme sebe sama a když se otevřeme, což je těžký proces, já mnoho z nás, já když to takhle říkám, tak si sama uvědomuju, že to jsou prostě slova, jo, že ty slova jdou, tečou a tak. Ale ten proces je daleko těžší, než si jsme často vědomi, a kolikrát ty lidi tomu ani nerozumí, jo, co to vlastně znamená. Co to znamená otevřít se své vlastní autentické niterné kreativitě, kdy něco tvořivého se vyřine svobodně z našeho nitra a my to svobodně uplatníme ve světě. Já bych řekla příklad ze svýho života, jak to jako já třeba vnímám teďka v současné době. Mně se často stává, že mě hodně lidí třeba doporučuje, abych si to nastudovala, tam to ještě nastudovala, posílají mě nějaký odkazy na videa nebo na přednášky. A já teda jsem ráda, protože mnoho z nich se skutečně se
se na mnoho věcí podívám. A člověk se vzdělává, že spoustu toho neví. Ale zase na druhou stranu si často říkám, že už dost, jo, že už to stačí a že mě někdy ten přísun informací a takovej ten proces toho neustálého vzdělávání už nějakým způsobem trošičku překáží v tom, abych já začala tvořit něco ze sebe. Jo? Abych nechala prostor tomu svému srdci, aby vydalo něco právě že svobodně, co by nebylo podmíněné těma informacema. Jo? Je tomu rozumět? To je... jo, často si říkám tak a teďka pojedu na nějakou chatu nebo na nějakou chalupu, pojedu tam sama, nikoho si sebou nevezmu, protože doteďka já vždycky jsem jezdila na nějaké školení a semináře, tak si říkám, nikoho sebou nevezmu, budu úplně sama a budu čekat. Budu čekat, co přijde. Co přijde zevnitř, ne zvenku, ale co přijde skutečně zevnitř. No ale jako není čas, že? Je málo času a rodina člověka nepustí. Jo, že jako ono to není tak úplně jednoduchý, prostě počkat si na to nějaký téma, nebo na nějaký nápad, nebo na nějakou jiskru, která přijde a řekne tak, a toto je zrovna to tvoje dílo, to, co teďka bys mohla vytvořit, co je jenom tvoje, jo, jenom jako země. Když bych se to takhle dalo říct. A to je o tom, to je to slunce. To je to slunce v nás, že my nepodmíněně na čemkoliv ostatním, na jakékoliv další planetě, jenom jako z nás, že něco stvoříme, něco uděláme, něco kreativního, co je opravdu jenom naše. A může to být takový, že nikdo nikdy na celém světě nic takového neudělal, nebo si nepomyslel, nebo nevysnil, nebo nenaplánoval, jo? Že je to opravdu jenom náš nápad. A může to být samozřejmě z jakéhokoliv oboru. Někdo rád maluje obrazy, někdo skládá hudbu a někdo třeba si rád ušije něco na sebe, nebo něco prostě udělá, jde ven na zahradu, uplete si tam kytici nebo něco, jo, a prostě donese to domů a to je ten jeho způsob té kreativity. Tak to je vlastně to slunce a to my nesmírně intenzivně potřebujeme a to je něco, co je právě, se mi zdá nějak v nás velice, velice potlačeno právě tím, jaký život žijeme. Mladí lidi už neumí nebo nic je nenutí si něco udělat. Třeba já jsem v mým mládí a docela jako, i jako docela dlouho do dospělosti jsem si prostě šila sama šaty, protože jsem je chtěla mít svoje. Nebo různé věci jsem si sama, mnoho věcí jsem si sama udělala, ne protože jsem neměla na ně peníze, ale protože mě to bavilo, protože by mě bavilo cokoliv tvořit nebo zařizovat. Mám si myslím, že takových lidí bylo mnoho. Ale teďka ty mladí lidi to nějakým způsobem skoro nezajímá, nebo jako kdyby byl potlačený ten princip té touhy něco vytvořit, co vidím teda hodně kolem sebe. Jsou napíchli na ty média, na ty počítače a mobily a tak. A jakoby je tam ten lunární princip, že neustále nasávají ty informace, které možná ale ani nenasávají, protože je možný, nebo hodně lidí to říká, že prostě jenom očima potom probíhají a jenom se vlastně baví tím, že jim se míhají před očima ty obrázky, ale neprobíhá tam ten proces toho záblesku, že já teda zevnitř něco vytvořím. To se mi zdá, že to velice chybí v těch našich životech. A navíc to podporuje tady tuhle pasivitu i ta výroba, jo? Že se vyrábí všechno ve velkých sériích, všude je všeho moc, hader a botů a všeho možného, alebo cokoliv, když si člověk chce. Jo, my jsme si dělali s prvním manželem vlastně i nábytek, jo? Nábytek jsme si dělali vlastnoručně a různé věci do domácnosti. A teď se dá všechno koupit. I je to třeba i hezčí, když se to koupí, ale zase není to naše, že? Jak kdyby tam něco v tom chybělo. A to je o tom sluníčku. Tím se mi zdá, že je ten sluneční princip taky nějakým způsobem vyháněný z toho našeho života. Protože kdyby to by teda jako nebylo pro ten systém a pro ty korporace,
příjemný, kdyby si každý dělal věci sám, že? Tak proto potřebuje ty lidi od té vlastní kreativity odvíst. Další myšlenku, kterou jsem chtěla sdělit, nebo to je vlastně pořád ta samá myšlenka, která mě vlastně už od začátku toho, co dělám astrologii, tak já teda, když jsem se podívala někdy na nějaký horoskop, já to jsem ještě dělala kurz, jo, to jsem ještě se teprve školila, tak jsem se, když jsem se kolikrát podívala na nějaký horoskop, já říkala jsem, toto jako ty lidi to prostě tady toto nedají. To z toho se nedostanou. To je tak těžký. A říkala jsem si, jak je jako možný, jo? Proč my se tady rodíme do takových těžkých zkušeností, že se jakoby ty lidi z toho, já jsem je, jako vnímala jsem to, že ty lidi, včetně mě, samozřejmě a mé rodiny a všech, jsou lapeni, jako kdyby v nějaké pavučině, nebo v jakési síti, nebo v nějakém i jako skoro vězení z těch planet. A tak jsem se vždycky taky na to dívala. Že ta astrologie nebo že ty planety a jejich běh a jejich postavení a takový to všechno kolem, že je něco, co nás uvězňuje a někdy je pravda, jakože jsem měla i zlost na to, jo, na astrologii jako takovou, i když samozřejmě je to nástroj sebepoznání a úžasného vzdělávání, protože tím, že se tím zabýváme, tak si cvičíme mozek, že jo, a takový ty poznávací a mentální schopnosti. Jo, ano, uznávám to, ale stejně ten základní pocit je, jak kdyby se měla vždycky pocit, že horoskop je jako, ano, super, mapa života, naší cesty a smyslu života, ale často mně přišlo, že to je hodně těžký vězení. A mým cílem, a já si myslím, že to aj dokonce říkal i pan Turnovský, kde jsem se učila, a ještě pár autorů, to jsem to někde četla, když se to jako vyslovili, že my astrologové bychom měli pracovat tak, aby jsme ty lidi dostávali ze závislosti právě na těch planetách, aby jsme jim umožnili, aby sami sebe poznali a poznali síly těch planet právě proto, aby snadněji se dostali z jejich zajetí. A já nevím, myslím si, že teď si nespomenu, který autor řekl tu větu, že člověk by se neměl nechat ovládat svými hvězdami, ale naopak, měl by on jimi vládnout. A já si třeba myslím, že to by měla být hlavně práce slušného astrologa. Aby dělal to, aby ty lidi vyprošťoval a pomáhal jim, aby se dostali z vlivu těch planet. No a pak jsem byla samozřejmě ráda, že jsem si potom přečetla nějaký gnostický přednášky a nějaký takový ty gnostický díla a podle těch gnostických mýtů my jsme vlastně jako duch, který chce poznávat a činit svoje zkušenosti, my jsme uvězněni tady ve hmotě, kde jsme hlídání, oni to mají ti gnostici tak, že sedmicí archontů, sedmicí základních archontických sil, jimi jsou planetární síly Merkur, Venuše, Luna, Mars, Jupiter, Saturn a Země. Slunce se mezi ně v některých případech vůbec nebo ve většině případů vůbec nedostane. Jen podle některých spisů se tam taky dostane, jo, nebo taky počítá. Je to taková záhada, proč to tak je, ale ono je to možná tím, protože jde o hodně starý zdroje, takže jak se to různě jako přepisovalo a ty díla jsou taky poplatný tomu chápání těch, kdo je překládali, že jo, nebo kdo je vlastně přepisovali do té budoucnosti. Ale to slunce by tam patřit nemělo, protože slunce právě nás od těchto sil by mělo osvobozovat skrz vědomí poznávání a prožívání. Proto má slunce výjimečné postavení, vyvazuje nás otroctví ostatních kosmických sil. Slunce to je světlo a reprezentuje princip právě skutečného, živého, aktivního světla. Jo, to, že je živý a aktivní, říkám, že je to důležitý,
Protože třeba světlo noční odražený není, není živý, je pasivní, je jenom vlastně odrazem a to reprezentuje ta naše luna. Takže my bychom měli pracovat tak a užívat svoje znalosti tak, abychom pomáhali lidem se od vlivu planet a od vlivu jejich rezonancí, pokud hlavně tehdy, když jsou negativní a když tomu člověku škodí. Pomalu, měli bychom jim pomáhat pomalu a postupně se osvobozovat, aby potom jednak my, protože pracujeme na sobě taky, my astrologové myslím, ale i naši klienti, aby potom nemuseli reagovat na ty jejich různé negativní vlivy a tranzity a rezonance. Já řeknu, abych to vysvětlila, řeknu teďka jeden nedávný příklad, kdy jedna moje klientka dlouhodobá, mnoha leta, prochází zrovna tranzitem Uranu ke svému Saturnu. Ona má Saturna na prvním stupni býka a ten Uran zrovna tam je. No a poplach teď, minulý týden, když ten Uran vešel na ten její stupeň, tak co se stalo? Ona dlouho, nebo ona měla partnera, koupili si spolu dům, nějaký majetek spolu mají, no ale protože nějak se nepohodli nebo se prostě dlouhodobě nemohli shodnout, tak ona se od něj odpoutala, rozešli se zkrátka. No a on jí začal, protože on byl takový jako spíš jako materialista, byl hmotněji založený než ona, on daleko víc a intenzivněji vnímá materiální hodnotu věcí, tak začal si nárokovat různé jako majetek, které si pořídili, když byli spolu a mnoho navíc. No a začal vlastně tady tu klientku začal nějakým způsobem utiskovat a neustále atakovat různými nároky a požadavky na ten majetek. Vzal si samozřejmě super nějakého obávaného právníka. No prostě chtěli si z ní udělat osličku otřese, no, co budu povídat. No a právě v těch posledních dnech, kdy ten Uran tam vstoupil do toho býka, tak ona už toho měla nějak dost a ty emoce její se nesmírně jako by vzedmuly, vzepjaly a prožívala to velice úkorně, bylo jí nesmírně těžko. Zoufala si, teď nevěděla, jak se z toho dostat, protože oni chtěli po ní podepsat různé smlouvy a já nevím co a různé úpisy a tak dál. A pořád se to tahlo a zrovna ten den, kdy ona se ohlásila, tak na ní měli nějaký nehorázný požadavky, teď ona je odmítla a oni ji vyhrožovali, no tak prostě byla hrozně z toho nešťastná. No a tak já jsem ji měla, protože ona bydlí daleko, tak jsme přes Skype komunikovali a já jsem se snažila ji přimět k tomu, aby se na to podívala tak, že jde o zpracování té rezonance, vzájemné rezonance Saturna a Uranu, kdy ten Saturn na tom jejím prvním stupni býka symbolizuje právě, že problém s majetkem nebo nějakou určitou, dejme tomu, že nějakou formu závislosti na tom majetku, protože ona by se vyplatila z toho vztahu, aby se z toho dostala, tak ona se musela i zadlužit, že jo, a to bylo pro ní těžký, a teď, jo, jako ono to je pro každého těžký, teď já se chci osvobodit, ale musím se zadlužit a teď co, když to nebudu moc splácet a tak dál, takže jo, jako všechny tyto věci, plus to téma té svobody, kdy se chtěla od něho odtrhnout, osvobodit se, přestat být atakovaná, tak on jak kdyby se osvobodit, jako kdyby on jí tu svobodu nechtěl dopřát a neustále jí jako zahrnoval a zasypával těma požadavkama, protože to zase byl jeho způsob, jak ten vztah neustále udržovat nebo jak si aspoň z toho vztahu urvat ty peníze, protože jinak si ten vztah nedokázal představit. No a tak já jsem jí měla k tomu, aby pochopila, nebo aby pocítila tu rezonanci, jo? Aby pocítila, na jakou strunu to v ní vlastně brnká, na jakou strunu to v ní hraje a dala se mi za úkol, za domácí úkol, ať celý víkend věnuje tomu, aby
neutíkala od těch emocí, od těch pocitů, ani od sebe sama, aby zůstala u sebe. A aby ty svoje emoce a pocity všechny a takovou ty afekty a tu zlost a zuřivost a touhu být z toho ven a taky takový pocity viny, jako že to na něm neviděla dřív, nebo že se nechala třeba jako zneužít, tam byl hodně jako velký pocit. Tak aby prostě to od toho neutíkala, aby u toho zůstala a aby si to zpracovala. Jo? Tam jako s tím nejde často nic jiného dělat, než být přítom, jo? Aby to člověk přijal, nějak to zarámoval, ty emoce a ty pocity. A kdykoliv to na něj přijde, na člověka tady toto, tak aby u toho zůstal, aby se jako nesnažil urvat a utíct tomu. A často bychom byli překvapeni, jak velice rychle se ty témata dají zpracovat, když vědomně na to reagujeme, jo? Když vědomně to necháváme vlastně v sobě, aniž bychom to vytěsňovali, potlačovali někdy a posunovali řešení někam do budoucnosti. Takže makala. A teďka mě přišel právě před chvílou, mě přišel mail, že teda to dopadlo dobře a že z druhé strany přišel nějaký přípis nebo návrh smlouvy nějaké jiné, jako že to bylo, která byla přijatelná i pro ní, i pro něj, takže pro ní to znamená vlastně osvobození. A takhle by to mělo, a ona si uvědomila taky ještě jednu zásadní chybu, nebo jednu zásadní, jakoby, proč se cítila provinile, jo? Že jako ona se na sebe zlobila, protože, jako bych to tak řekla, naletěla, jo, tomu člověku. Ale tím, že to pochopila, přišla na to, zpracovala, neutekla od toho, nevytěsňovala, jo, řekla si, jo, jsem prostě nalítla, no příště si dám větší pozor. A tím se něco tam jako v tom nevědomí, v tom podvědomí uvolnilo, jo, nějaký kohoutek povolil prostě, no a situace se vyřešila. Toto chci říct, jo, že tímto způsobem je potřeba s tím pracovat a věřím, že až příště přijde ten Uran zase na její Saturn, ať to bude třeba sextil nebo kvadratura nebo opozice, že už to v ní nebude vyvolávat takový věci, jo, anebo že tam nebude i ohrožení toho majetku nebo něco, protože ona ji zjistila, že na tom ani tak nelpí a že když bude potřeba, no tak to prostě prodá, rozdělí se ty peníze jenom, aby byl prostě klid, jo. Takže i to se mně líbilo jako ilustrace tady toho, oč jde. A tam právě je důležité to světlo, jo, to slunce, kdy to slunce vnese do té věci to světlo poznání, jo, že ona zaměří tu pozornost na tu věc, na tu emoci, na tu zlost, na to naštvání, na ty pocity viny, a neutíká od toho, zpracuje to, integruje to, učiní to vědomím, podřídí to, tady tyto emoce vlastně tomu vědomí a pak už se nestane, nebude nikdy už tak zranitelná, protože už to bude mít zpracovaný. A příště už nebude muset takovou lekcí procházet. Hodinka uběhla, já tady mám nějaký poznámečky k tomu, ale to by bylo spíš jenom okrajově, takže jestli to máš tak klidně můžeš. Zase nechci právě do toho vstupovat. Ne, klidně, protože já jsem totiž, víš co, já koukám, že je 17.48 a já tady mám akorát jednu stránku, vlastně dvě stránky, které jsem si zpracovala do poznámek a já jich mám celkem 20, víš, tak to už máš jedno. Takže to bude na několik vysílání. To ano, to bude na několik vysílání. Já jsem právě jsem chtěla aktivovat v posluchačích ten sluneční princip, protože je to důležitý jako protiváhu tomu, co se děje. Aby byli lidi víc v obraze a aby lidi věděli, že vlastně bojujeme tím světlem proti noci, tím sluncem proti té přebujelé jako lunaritě, která nás tady ovládá momentálně. Ono se to zase obrátí, já tomu věřím. No, tak můžeš. Určitě. Mě tady jenom napadlo jako z vlastního života, no z vlastní zkušeností, co jsme se bavili třeba o těch vězeních, tak vím, že třeba kamarádi, kteří prošli tady tou institucí nějakým způsobem, tak opravdu zmiňovali, že v podstatě tam není vůbec žádná motivace k nějaký práci, jako takový.
pokud už se teda necháš zaměstnat, tak vlastně to zaměstnání tam funguje v podstatě jenom proto, aby to pokrylo náklady vůbec toho, že tam seš jakoby uvězněn v podstatě v tajtom, protože spousta lidí si myslí, že bej zavřený je zdarma, není to tak, opravdu vám přijde účet. Hmm. Já jsem byl sám na vazbě 3 měsíce a opravdu mi přišel celkem tučný účet, kde máš sepsanou každou minutu, kdy bylo světlo, každou decku teplý vody, veškerý jídlo, všechno tajto. Dalo by se jít i pro nájem vlastně té cely nějakým způsobem. Takže to je velký problém a hodně lidí vlastně kamarádů takhle říkali, že když právě se nechávali zaměstnat, že to vůbec nebylo z toho důvodu, aby prostě pracovali nebo nevycházeli vlastně z toho vězení s dluhem, ale aby se právě dostali aspoň na chvíli mimo ty v úvozovkách menšiny, protože ty tam prostě vůbec nechodí. Takže když chtěl někdo být s prominutím, že to tak řeknu, v bílém kolektivu, tak se prostě přihlásil do práce, aby mohl aspoň v té práci být chvíli mimo ty jejich hierarchický tam svazky a gengy a buchy, co oni se tam jakoby rádoby zakládají. Že? No. A potom ještě, když jsi mluvila, co mě hrozně potěšilo to vyvázání z té astrologie. To je přesně jakoby ten princip, který vede ty lidi k té samostatnosti a opravdu věřím, že když se člověk nějakým způsobem posune v tom vědomí, ne, že by na něj už jakoby určitý věci neměly vůbec vliv, že by na něj třeba neplatila karma nebo tyhle věci, nicméně cítím, že buď to nemá ten vliv takovej, anebo se opravdu posune člověk někam, kde na něj fungují, dalo by se říct, nebo jsou uplatňovány trošku jiný pravidla, než ze začátku, dejme tomu, toho probuzení nebo předtím. Cítíš to třeba podobně? Je, jako určitě to jako nejde o pocit, ale to vím. Jo? Vím to jednak ze svého příkladu nebo z případů lidí, s kterými dlouhodobě pracuju, že oni si zpracují nějaký určitý aspekt, jo, ten vyřešijou, nějakým způsobem ho zvědomijou si, protože o tom to je, jo, že musí si to zvědomit. A už tady tento aspekt na ně nikdy nepůsobí. Jo, nebo působí třeba, oni vědí, jo, aha, tak teďka mám tady tenhle, ten, dejme tomu Jupiter ve trinu na sluníčko, Jupiter už jsem zvládl, tak jo, teď bych mohl teda jít do nějaké akce a vím, že to dobře dopadne třeba, jo, pokud se mu chce, jo, pokud se mu samozřejmě chce. Třeba ale jako zase přijde jiný, jo, jako může přijít nějaký jiný dlouhodobější, který zatím ještě nenastal, jo, takže se aktivuje v tom jeho životě nějaká skrytá událost, která se měla dostavit třeba v jeho 50, jo, a dřív by nenastala, protože jde o nějaký dlouhodobý transit třeba, jo. No. Mě třeba opravdu až zhrozilo, já už se s tím teda setkávám nějakou delší dobu, ale některý ty principy mi přijdou šílený. Naštěstí doufám, že v astrologii se to tolik nestává, nebo domnívám se, že tam ani proto není takový prostor, ale nedávno mi právě psala nějaká paní ohledně, chtěla nějak poradit samozřejmě nebo něco podobného, jak říkám, v pořádku. A že jí kdysi před nějakýma, já nevím, x lety prostě řekla kartářka, jako rovnou prostě na fest, ať se připraví na to, že během, já nevím, 3 let ovdoví. Jo, že prostě to je daný, manžel prostě zemře, tragická nehoda, tak se připravte. Já vůbec nechápu, kde se v lidech jakýhokoliv typu, ať už to jsou věštkyně a kartáři nebo kdokoliv, právě myslím, že té astrologie se to sice až tolik netýká, ale nevím, třeba se to může i stát v tady těch okruzích, se vlastně bere vůbec ta drzost toho člověka v podstatě takhle naprogramovat. Je člověk každou vteřinou svého rozhodnutí ten život totálně mění. A samozřejmě se tomu může vyhnout, jo. Co my víme, co bude za 2 dny? A tady někdo prostě mrkne do karet, něco si tam nacítí, buch ví co, a prostě plácne za 3 roky, to je daný, jako, berte to tak, už jenom nehledě na to, že ta paní přesně, jak mi samozřejmě logicky psala, že jí se sypal úplně celý svět, že jo. Jo, no. Už jenom, že prostě celý ty léta žije v tom strachu, který naopak podle mě slouží k tomu, aby tuhle verzi reality jakoby připodobňoval k té nejbližší možný a vlastně jí, ona sama si ho vlastně tím strachem tvoří, že se to opravdu může stát. To je tak, já nevím, jaký bych proto nalezl slovo, krom nějaký zprostěrny, jo, jako nezodpovědnost je hodně slabý slovo, si myslím v tady tom, jak se někdo vůbec může dovolit a tohle je přesně princip toho pseudoslunce, že jo, já vám tady pomůžu, vy mi tady zaplatíte a já vám prostě s prominutím dojebu život, jo, kde ten člověk, i kdybych ty informace měl, tak je rozhodně touhle formou prostě nepředám, jo, použiju tam eventuálně nějaký jako náznak nutnosti, eventuálně nějaký změny v určitý oblasti toho života, ale v životě bych si nedovolil prostě říct, i kdyby mi to přišel říct svatý Ježíš prostě, jo, za 3 roky jste bez manžela, jak se připravte, naschle další, to je, no, úplně, fakt, jo, jak se v těchto kruzích pohybuju nějakou dobu, tak tohle mě prostě rozum vůbec nebere, tyjo, kde se vůbec bere v lidech tady to prostě, no, hruza. A
tak to já jako si dovedu zase představit, protože je to jednak jako první, co člověka napadne, když tohle to slyší, tak ego, že? Že jako je to hodně věc ega. Ale potom já jsem třeba měla, a pak ještě jako je možný se podívat na to z jiného úhlu pohledu. Já jsem měla totiž taky, kdysi dávno jsem byla u kartářky, která byla u nás velice vyhlášená, jo? Opravdu tady, tam měla fronty až ven, jo? Kolik metrů. No a tak já jsem jednou se tam taky chtěla jít podívat, dostala jsem se tam. No a ta paní, to byla opravdu stařenka, věchýtek, pohádková, jak z pohádky Sůl nad zlato. Kolem měla všude samý Ježíše a panenky Marie a bylo vidět, jakože i z ní něco vyzařuje, jo? A že ona to teda jako myslí opravdu upřímně a poctivě a jakože tím nic zlýho nemyslí. A taky mě řekla, že mě umře do 10 let manžel a že bude mít autonehodu, jo? Jenomže já jsem říkala, to není možné, teď on auto ani neřídí, teď nemá ani řidičák. To byl ten bývalý, jo, ten ex. No, ale nicméně já jsem se s ním potom rozvedla, no a on dosud veselé řídí, už si udělal řidičák, veselé řídí auto, jezdí na kole, tadyhle do práce 15 kilometrů tam i zpátky, jo, a nikdo nezahynul, jo, žádná nehoda nebyla, nic se nestalo, jo. Ale jako já si myslím, nebo jsem přesvědčená o tom, a to jsem hodně podrobně vysvětlovala právě na těch příznacích u Avy Chrtkové, že to souvisí s různým typem vědomí, který ty lidi zastávají. Jo? A že vlastně já jsem tam podrobně prostě podle toho majského kalendáře vysvětlovala, že každý rezonuje s nějakým jiným typem toho, té vlny, jo, nebo toho podsvětí, jak on nazývá, nebo prostě s tou jinou vlnou stvoření. No a někdo rezonuje třeba s tou šestou vlnou, která sice tady ty okultní všelijaký techniky a praktiky znala, ale tehdy opravdu to bylo tak, jo, gor, když třeba tady tato stará paní už dávno mrtvá, jo, takže já jako nemůžu o ní mluvit, protože zase jako hodně se toho vyplnilo, co říkala, jo, zase musím říct. Ale ona žila v době, kdy opravdu, nebo vyrůstala, nebo vyvíjela se v době, kdy se opravdu dalo lecos předpovědět a to se opravdu stalo. Ale teďka v dnešní době už to tak nefunguje. Jednak proto, že lidi se přelaďují na jiný vlny, jo, a jednak se taky nenechají tak snadno naprogramovat. Takže já si myslím, že je to hodně jako daný i tím, s jakým typem toho vědomí se ten člověk stotožňuje a že nemůže přestoupit na nějaký jiný, jo, protože jako by na jinou vlnu, že nemůže přestoupit už, protože je starý třeba, že už to nejde. No ale my to tak nemáme, no a že já jsem taky nevím, jestli to mám říct vychovaná, nebo vždycky jsem se na to tak dívala, ale že my se díváme, nebo takhle, jako my astrologové tohoto typu, nebo i jako to není jenom astrologové, to nejsou jenom terapeuti, ale volají mi nebo píšou mě lidi, kteří jsou třeba právníci, nebo mají úplně podnikatele, nebo mají úplně jiný obor činnosti a taky ten princip vlastně znají. A to je pohled té celosti, jo? Že ten horoskop nebo ten život toho člověka ukazuje, že někde ten člověk má nějaký něco, co nemá, co si neuvědomuje. Jo? Dejme tomu, že přijde někdo, kdo je buď ve velkých dluzích, takže má exekuce, nebo má půjčky, nebo různé katastrofy, jako zažívá finančního druhu. A teďka přijde o pomoc. Jo? Přijde s tím, že by potřeboval s tím nějak pomoct a že neví, proč se mu to děje a co se to děje a tak. No a teď jako nejde o to jenom vyčíst z toho horoskopu, proč to má, jo? Ale třeba ten člověk, který pracuje jako finanční poradce nebo právník nebo různý jako mediátoři nebo ten, jak se to říká, insolvenční správce, jo? Znám jednu takovou právě, se na to dívají z toho celostního pohledu, že hledají, kde se stalo to, že si ten člověk přitáhnul takovejto typ problému. Jo? Co tam rezonuje za energii? Jo? Čili pracuje se celostním způsobem. Že se dívá na ten člověk, na ten život jako na celek. Ne jenom na tu jednu část. Jo? Třeba jsem měla jednoho pána a ten se velice zadlužil, ale on se nezadlužil, že by chtěl. Ale prostě špatný podnikatelský záměr. Nebo takhle, záměr dobrý, ale blbej klient, který neplatil. Jo? A ten člověk, který dělá dobrou práci,
jo, je jako i dobrý člověk, vnitřně, duchovně vyladěný, ale najednou jako člověk zjistí, že on se systematicky vždycky dostal do buď vztahu s nějakým společníkem nebo do vztahu s nějakým zákazníkem, který nebyl ten správný, jako jo, že byl úplně osudově přitahovaný k lidem, kteří mu potom ublížili. Tak potom a dostával, anebo jako mu třeba i zaplatili, jo, ale zaplatili mu v naturálích, čili to jo, že mu třeba dali mašinu, jo, nějaký stroj, který on potřeboval, ale neměl už ty peníze, aby zaplatil, dejme tomu, sociální pojištění, jo, na kterým potom nabíhal ten dluh. No a teďka hledáme, jo, třeba i ten insolvenční správ, nebo ta paní insolvenční správkyně, s kterou jsem teď mluvila nedávno, jo, tak hledáme tu příčinu, jo, já teda hledám, jaká energie způsobila, nebo jaký nedostatek způsobil, že v tom pokračoval, jo, co tím sledoval, nebo jak je možný, že on vždycky, že nedostal to, co chtěl a potřeboval, ale dostal něco úplně jiného, jo, což se děje i v jeho životě, i v jiných oblastech. A tak hledáme vlastně, jakým způsobem teda jednak příčinu a jakým způsobem to spravit. Ale a může se stát, a stává se to úplně pravidelně, že u lidí, jako jsou samozřejmě lidi, u kterých to nejde, jo, kteří už jsou třeba tak navyklí na ten způsob života a toho existování v něm nebo nakládání s tím životem a časem, že to nedokážou změnit. Ale někteří lidi to dokážou pochopit, že jako něco tady je nějaký určitý princip, který tak nějak funguje a opravdu jdou do toho, uvědomují si to, pracují na sobě a může se stát, což se mě teď stalo nedávno, že naprosto neodvratitelná exekuce a vlastně likvidace byla tímto způsobem, že ten člověk si uvědomil, že ve svém životě uplatňuje nějaký pohled, postoj nebo energii, která ho dovede vždycky do těch úplně naprosto spolehlivě do takovejhle konců a rozhodl se, že už to tak dělat nebude a že už teda tento typ zkušeností nepotřebuje. No a den před exekucí přišel papír, že se to odkládá o rok, jo. Tak já říkám, no výborně, tak máme rok na další práci, že? Jo, a jako tímto způsobem se opravdu dá hodně zachránit. Ale jak říkám, jo, je to tvrdý, jo, člověk někdy musí opravdu jít tvrdě do sebe. A nebo hledat třeba v té rodině, že, kde co bylo zanedbaný. Mně se tady nejvíce líbil ten příklad, opět zase, jako vždycky budu zmiňovat Pierre Lachaise, jestli si pamatuješ, jak měl toho pána, který opravdu skutečně, zřejmě prokazatelně nějakým způsobem komunikoval s tím ďáblem nebo s tím satanem jako takovým? Znáš ho? No, tak asi jo. Já jsem všechny jeho přednášky slyšela, teď zrovna nevím, tak bys mě musel trošku... No, já, ale já to řeknu i pro posluchače, samozřejmě, kdyby to náhodou nějakým způsobem právě neznali, tak použijem tady ten příklad, kdy vlastně říkal, že byl pán, který opravdu se mu začal otvírat nějakým způsobem vědomí a vyladěval se jako na temnotu jako takovou, opravdu znázorněnou, dejme tomu nějakou postavu, třeba v jeho případě toho ďábla, jako opravdu. A všim si, že ta bytost se mu objevuje v určitých situacích v životě. Jo, to postřehl, protože to začal samozřejmě zkoumat, jo, zjistil, že prostě, když ho pošle do háje, tak to nefunguje, tohle, prostě, že nic, nevěděl, co s tím. A všiml si, říká, aha, takže vždycky, když se mi děje tato situace, tak on se zjeví, jo, nějakým způsobem. Takže viděl, že je třeba přítomen, nebo je to jeho, dejme tomu, ne práce, ale má v tom trošku prskíky, tady ten druh té energie. A že bylo zajímavé, že opravdu si rozpoznal právě ty situace a pak se vlastně vědomě rozhodl a ty situace, když právě nějakým způsobem si uvědomil, že už je nepotřebuje, tak se mu přestala tato bytost objevovat. A říkal, že právě asi po 10 letech nebo po x letech se opět tato bytost objevila, zase ta temná, šílená, hnusná, fuj, tady byl. A on vlastně jediný, co se zamyslel, je tak, tyjo, tak jako, jo, co teď v svém životě vlastně dělám, že tady potřebuju zase toho člověka, nebo tady tu bytost, nebo tady tu energii. A vlastně nic nenašel, tak se jenom tak jako zkusil na tu bytost obrátil a říkal, že mockrát děkuje za to, co ho naučil, protože si to uvědomil, ale že už ho ve svém životě nepotřebuje. A říkal, že prostě ta bytost jakoby vyzářila tak nádherný a hluboký, takový prostě všeříkající úsměv a zmizela. Jenom se rozloučila, poklonila, usmála a zmizela. Jo, řekla, bylo mi ctí a národním svátkem a šla, jo. V podstatě, jo, a já mám hodně obdobný zkušenosti, že ono to tak skutečně funguje. To, co máme tendenci prostě považovat za to největší zlo, když to prostě opravdu pochopíme do té hloubky, velice často nás to jenom učí, jo, a vůbec
ta role tady toho téma prostě momentálně být samozřejmě musí. Jo, jinak bychom se nikdo neposunuli asi nikam. Nebo většina z nás, nechci říct nikdo, ale je to bohužel ještě doteďka to stále jako společnost potřebujeme jako jednu z nejlepších možných motivací, aby jsme vůbec aspoň něco začali dělat. Až tohle pochopíme, tak si myslím, že se můžou ty principy prohodit a můžeme být třeba nutkáni k změně nějakým pocitem absolutního štěstí. Třeba myslím, že by to byla mnohem lepší motivace. Momentálně by nám to ale bohužel nás to vedlo jenom k nějaký spíš stagnaci než nějakému posunu. Takže děkujeme i za tyto energie. Hmm. Ale jako myslím si, že jako když se o tom teď bavíme, jo, je to přesně to, co ty říkáš, jako to, co říkám i já, jo, že jde o to pochopit, jakou vlastně zkušenost nám zprostředkuje ten vošklivý exekutor, jo, nebo ten hnusný soudce, jo, protože jako je to tak, jo, že jako jednou soudce rozhodne tak a jednou rozhodne s úplně stejným prostě, že úplně stejnej cár papíru, na jehož základě nějaký soudce, jo, ani jedno písmenko nezměněný a rozhodne nějaký soud úplně jinak, jo. Mm-hmm. Ono jako i tenhle, když se na to díváme, nebo když jsme nemocní a narážíme pořád na nějaký doktory, kteří nám jako spíš jenom ublížijou, že? Takže my musíme se dívat na to, proč se nám to stává a zkusit to skutečně rozklíčovat a podívat se na ten svůj vlastně život v celku, jo? Podívat se opravdu na to, kde se nám daří, co se nám, v čem nám jako svědčí, ale co se nám nedaří a co to jako je za typ, jo? A pak to zpracovávat prostě a na to už je nepřeberných různých možností. No a k tomu je ten horoskop naprosto úžasný. Jo? Na jednu stranu mě to přijde, jak někdy, když dostanu pod ruku nějaký hrozivý horoskop, tak se leknu, že? A připadne mě to fakt jak kriminál nějaký. Ale na druhou stranu zase jako je tam mnoho věcí, které se dají nádherně vyčíst, že se dají zpracovat, jo? Pokud si to ten člověk přizná třeba. No a tím pádem pak jeho školení tohoto typu končí, no a přijde další, že? Když je potřeba, no. A je to teda jako, no, povídej. A v té astrologii jako takový tam vlastně asi není možný předpovědět nebo nějak jakoby vyčíst právě datum smrti nebo něco takového, ne? Tam může být třeba vliv určitě něčeho temného, co si procházíme a můžou tam být tendence třeba jakoby dávat na sebe pozor. Ale přímo jakože mrknu do horoskopu, jo, tak ty si to tady odkoutíš ještě 4 roky a naschle. To tam snad ani nejde, ne? To takhle jakoby zneužít. No, dívala jsem se na pár horoskopů smrti, ale tam jako není nic, nebylo nikdy nic, co by jako spojovalo ty horoskopy, nebo teda tak ty okamžiky smrti, jo? Hmm. Ale jako je pravda, že někde byly hodně těžké situace, ale třeba okamžik, kdy umřel můj táta, což jsem si jako pečlivě zaznamenala, že se přiznám, prásknu to na sebe, tak abych jsem se hnedka samozřejmě podívala, tak ten měl úplně krásný horoskop. Tam by nikdo žádnou jako smrt jako neočekával, jo. Bylo to hezký, ale na druhou stranu zase, když jsem byla u té smrti, jo, já jsem u toho byla a ta smrt byla pěkná, jo. Jestli se to takhle dá říct, jo, byla opravdu jako pěkná, jo, ne, já vím, teď jsem to teda možná trošičku vzhledem k některým posluchačům přehnala, jako, že může být smrt pěkná, ale on prostě hezky usnul, rozloučil se s náma všema, žádný dluh tam nevznikl, byla tam nádherná, zase, jo, jestli se to tak dá říct, nádherná energie, ta duše odešla, jo, bylo to jako, v klidu, takže když se třeba o tom bavím s lidma, kteří mají už tady tyto zážitky taky za sebou, tak to pochopí, jo? Tak to dokážou pochopit. Hlavně ti, kteří byli přítomní smrti nějakého blízkého člověka. Že opravdu, pokud to risknou a pokud jdou do toho a pokud ten svůj strach, jako často se lidi bojejí, že? Jít k tomu člověku, který umírá. Tak můžou tím vlastně si ten svůj, jakoby ztratit strach z té smrti, protože některá smrt může být opravdu pěkná. Nehledí na to, že velice mnoho, dejme tomu nějakých nauk, nebo takhle, jak je smrt brána stejně jako transformace, že jo? Kolikrát jsme jich zažili my, dejme tomu na té duchovní cestě, kolik smrtí už jsme potkali, kdy umřela nějaká část v nás, co jsme se domnívali, že je námi a tak dále, že jo? No, ale jako zase se třeba může tam najít
může se tam najít těžký okamžik, jo, někdy předtím, jo, kdy ten člověk třeba onemocněl. Jo, může teď třeba zrovna budeme mít brzo v roce 2020 Saturn a Pluto bude v konjunkci, bude chvilku v konjunkci, pár týdnů. No a v tu dobu, pokud tady tato konjunkce je na někdo má třeba nějakou planetu, na které ta konjunkce bude, má ji třeba špatně aspektovanou, tak ten může počítat s nějakým problémem. Jo? A já bych to viděla tak, jo, že pokud někdo je v kontaktu s astrologem a ten mu řekne, hele, podívejte se v lednu 2020, teď přesně nevím, si dávejte pozor, jo, víčte mu z toho horoskopu, co znamená ta planeta, na které se ten Saturn s tím Plutem sejdou a řekne, dávejte si pozor na to, je to tady toto a toto téma. A ten člověk má možnost si to zpracovat buď předem, pokud o tom ví, jo, když mu řeknu, hele, podívej se, máš tam velký problém, makej na sobě, zpracovávej si, nic nezanedbávej. A ten člověk to udělá, tak to může projít hladce a když řekne, ha, no, anebo vůbec to neví, že, tak může opravdu onemocnit. A teď záleží, jak se zase, jo, a to ještě ani není nic ztraceno. Záleží, jak se k tomu postaví, k té nemoci. Jestli bude to léčit jenom třeba u alopatů, třeba, já nevím, kdyby to byla, dejme tomu, rakovina, tak nějakou chemoškou nebo něčím, že, a jenom, jo, samozřejmě takovou nemoc, když někdo dostane, tak by měl projít i nějakou intenzivní terapii, jako psychoterapii nebo něco. Protože zás je to o něčem, co v tom životě přehlížel, co si neuvědomil a že třeba šel cestou nesprávně, jo? Že něco nevyřešil. Mm-hmm. Otázka je, jestli to šlo v tu dobu. Jo? Jestli to v tu dobu šlo vyřešit, nebo jestli by to v tu dobu šlo vyřešit. A nebo taky je otázka, jak ten člověk je daleko duchovně a tak dál. Jo, to už se nemusíme rozebírat. Ale jako je tam, jako si myslím, že ta smrt v dnešní době asi není v tom horoskopu možný přečíst. Ale zase věřím tomu, že v minulých dobách, dejme tomu ještě třeba před 100 lety, nebo i v dnešní době, ale to už jsou jasnovidci, jo? Takový ti jasnovidci, co v podstatě vidí a nepotřebují ten horoskop, jo? Nebo vidí v souvislosti s tím horoskopem, jo? Že to nějak dovedou předpovědět. Ale i tak to jako furt nic neznamená. Pořád ještě teď máme právě tu sílu té vůle, té svobodné volby, daleko větší než před těma 100 letama. Tak jsem si normálně představil. Normálně jsem si úplně představil toho astrologa, jak to čte z toho úhlu pohledu jednoho, který samozřejmě možné je, a v tom, že ta smrt opravdu není nic hrozivýho, ale je to pouze transformace do něčeho nového, že jo? A teď prostě když čte ten horoskop, říká, no tady teda příští měsíc, no to máte fakt tak nádherný, no Ježíš vám se bude tak dařit. Velice pravděpodobné je tam, že byste mohla i zemřít, jak je to nádherný. Jo, ta reakce toho člověka, prosím, jako, no je to úplně tak krásný horoskop, jsem dlouho neviděl. Je velice možný, že tam bude následovat vaše smrt, protože to je fakt nádherný. No tak ty si děláš srandu, ale mně se to stalo. Jasně, proto já si jenom představu ten člověk, který jakoby to neumí brát z tohohle pohledu a málo kdo to vezme takhle jako z nadhledu. Když se jedná o něj a prosím. No já jsem měla paní, která měla krásný horoskop a tak, ale ona jako nebyla zase tak daleko, jo, ale to jsem si spíš jako pro sebe, jo, říkala, že má opravdu jako moc pěkný horoskop a určitě bych neřekla, že by umřela, jo, ale ona prostě umřela. Ale ona měla samý krásný aspekty, ale to jako, to je zase jako takovej případ, kdy mně to přišlo tak, že měla ten život moc pěkný, jo, moc snadnej a všechno jí šlo jakoby samo, jo. A tím, že jí šlo všechno samo, všechno jí padalo do klína, tak ona měla nějak si vytvořila velký ego, nebo nevím, jo, byla taková, já nevím, jestli si to dovedeš představit, nebo posluchači. Mm-hmm. Takovej typ ženy, která opravdu má úplně všechno, vzala si podnikatele, nic nemusela a jo, majetek, dům, jo, luxusní, takovej ten stylovej,
prostě nějaký architekt jim to tam vymyslel, jo, tam nebylo v tom jako nic z ní, jo, nějakého lidského, jako, jako ani smítečko nikde, jo, co by nebylo architektonicky jako vypiplaný do posledního detailu, takový studený to bylo. A ona sama na mě působila takovým dojmem, že je trošku jako pyšná, jo, namyšlená. No, tak jako si myslím, že tam se to, no, já ještě bych potřebovala pak třeba vidět horoskop jejího manžela, jejich rodičů a tak, ale jo, tam šlo fakt vyloženě jenom, já jsem viděla jenom ten její. No, ale pak co třeba, no, co jsi chtěl říct? Jenom, že bych to potom už to téma uzavřel, tu smrt, protože já jsem velice zvědavý, jak ty si obhájíš právě, nebo jak navedeš posluchači na další písničku, co jsi mi poslouchala. Takže už jenom z tohohle důvodu se musíme vrátit zpátky k tomu konci tematicky. Ale jediný, co bych teda ještě rád uzavřel, když jsme se takhle udělali jako odbočku a náhoda, to asi není zřejmě, že se tohle takhle rozebírá. Mě velice překvapilo, určitě si všimla, že zemřel ten Kafka, jestli to znala, Vladimír. Ano, no, já jsem vím o koho se jedná. Mě opravdu úplně zarazilo to, jaký na to byly reakce. Já jsem to přijal tak, jak to bylo, protože zrovna u tohohle člověka se jako neobávám, že to bylo nějak drastický nebo něco takovýhle, myslím, že... Ale takových lidí, a já jsem se opravdu několik dní, možná i týden prostě nad tím, ne, že bych tím byl jako nějak pohoršen tou situací, nebo že mi to nějak hluboce zasáhlo, já jsem ho osobně teda neznal, i když ty přednášky se mi moc líbily, on měl opravdu velice zajímavý pohled prostě na tu smrt, tím, jak snížil celý život. A opravdu mě až fascinovalo to, jak některý lidi nabývají dojmu podle mě, že jako když na sobě člověk jako dlouhodobě pracuje, že jako nemůže zemřít. Jo, třeba jako u toho Duška, tak kdyby umřel, tak všichni jako podle mě, já nevím, co by dělali, jako jak je to možný. Až mě to právě dovádělo k tomu, říkám, ty brďo, jako tak já na sebe budu fakt jako makat, jo, dejme tomu se někam dostanu za nějakých x let, ale dělám to všechno proto, abych jako co nejdřív zemřel, tak toto jako záměrně občas odfláknu, protože mě to tady celkem baví, je to tady fakt jako zajímavý, to pozorovat a být u toho. Že velice často to tak opravdu může až jako v té hloubce určitý vyznít, takže to tak skutečně, že ten člověk, když už je opravdu připraven, buď dejme tomu, že to tady jako hodně nezvládá, dejme tomu tu cestu, anebo prostě opravdu už došel do té určité kvality, kterou se tady měl, dejme tomu, naučit a udělal a má hotovo, tak odchází, že jo. Takže jestli tohle třeba nemůže být i opravdu nějaký jeden z hodně vnitřních takových motivů toho, že některý lidi to prostě brzdí, jo, v tom rozvoji jako takovým. Že prostě ještě chvilku si to jako tady dohrát, než abych jako měl už hotovo a šel dál. No, já jsem toho pana Kafku neznala vůbec, jo. Já jsem dlouho úplně jako jako byla vůči němu úplně jako indiferentní, ale měl tady vystupovat právě v Zábřehu a tak jako na to konto jsem si řekla, ha, kdo to, jako v kulturáku, jo, ve velkým sále. A tak jsem si říkala, kdo pak to je, no tak jsem si pustila nějaký, našla jsem si stránky, pustila jsem si video a dozvěděla jsem se, že vlastně byl už od mládí nemocnej, že měl cukrovku a tak dál a jakože se zabýval léčením právě holistickým, že taky, což mě zaujalo, tak jsem si říkala, budu se tomu víc věnovat nebo prostě pustím si víc těch videí. No ale jako může to tak být, že prostě jako odpracovaný hotovo šmitec. Co tady, že? A zase na druhou stranu si myslím, že on udělal opravdu hodně dobré práce a vyzářil spoustu energie. Jako, to rozhodně. Jo, takže, no, ne, asi to neřeším, jo, mě to teda nenapadlo nějak řešit. Myslela jsem si, že to bylo jako hodně těžký, že mohl mít ten život docela vyčerpávající v nějakým smyslu. Tam bylo zajímavé, že já jsem ho nějakou dobu třeba pozoroval, on tam opravdu i zmiňoval, že teď on má stop stav na terapii, nebo měl předtím řekl, že teď už opravdu další lidi brát prostě nebude, že se cítí vyčerpaný, ale ne z toho úhlu pohledu, jako že by ho ty lidi nějakým způsobem vyčerpávali, ale že prostě opravdu už nemá vůbec čas na sebe, jo, protože on hodně maloval, tvořil a tady to byl krásný, jako měl úžasný obraz, opravdu byl talentovaný na to. A že opravdu chvíli před tím, že už to jako vycítoval podle mě, jako že už to jo, přece jenom to překročuje jako hranici. A představ si, že on vlastně pracoval s lidma, který opravdu, dejme tomu třeba plácnu z 90%, a to je jenom moje představa, já nevím, jak to bylo ve skutečnosti, ale on tak působil, když o tom vyprávěl, pracoval s lidma, který byli opravdu v té úplně totálně závěrečný, v závěrečném stádiu. Tím, co opravdu řekli, nezlobte se, zbalte už si ty věci, tady jako je konečná, a běžte si teda aspoň umřít v klidu domů. Jo? A tyhle lidi pak se na něj obraceli, jo. On říkal na jednu stranu samozřejmě, logicky, že jsou to snad úplně nejlepší pacienti, protože už jsou ochotní prostě jít úplně do čehokoliv, jo? Což je jako výhoda. Ten člověk už je v podstatě tak na dně, že hlouběji už jít nemůže,
tak opravdu naslouchá samozřejmě, jo, nemá tam moc jako prostor pro to, jsou nějaký keci, já si to vezmu po svým prostě, jo, že je velice často ten pacient skutečně jako zodpovědný, jo, za to, bere si to k srdci ty rady. Ale na druhou stranu, jako ty energie a tady to, jo, ty říkal, že děti prostě i dělal, no to ty brdě, já si to vůbec neumím představit, jako. Musí to být opravdu něco neskutečného, mít tohle prostě denodenně, no, smekám, ale opravdu ještě na to, že si udržel právě ten nadhled a opravdu fakt z něj šla úžasná energie, byl velice zajímavý člověk to byl. No, je to pořád, tak. Akorát už ne tady. Já teda určitě se na něj ještě podívám, protože to je jako, to jsem si uložila do budoucna, že jsem teda opravdu nevěděla do toho, než jsem ten plakát viděla. No, on měl u nás vystupovat a nějak 2 dny předtím odešel. No. Takže já ti můžu doporučit rozhodně třeba úplně tu poslední přednášku, protože ono to má taky něco do sebe. Když člověk ví, že prostě týden na to už tady třeba nebyl, nebo několik dní hned potom, trošku jinak se na to kouká a já prostě musím dodat za sebe, že já jsem cítil, že to tam fakt bylo prostě, jako jo. Jako ono se, ty jejich rozhovory se vždycky točí kolem smrti, jo, po každý. Ale přece jenom tentokrát tam byl takový, tak jako bylo to prostě zvláštní. Nevím, jestli jsem byl ovlivněný tím, že jsem věděl, že už tady není, ale snažil jsem se tohle opravdu odfiltrovat a koukat na to. Nicméně furt jsem ten pocit prostě opravdu měl i z toho Jardy, jak když to prostě cítil, protože to vždycky vede většinou ten Jara Dušek s ním, že jo. Opravdu takový zajímavý, když se loučili spolu. Mě to přišlo fakt zvláštní. Doporučuji zejména to poslední. Jako. Určitě se na to podívám. Já jsem se bavila o tom přístupu k té astrologii, mýmu přístupu, no a Jára mě pěkně doplnil, takže jsme to zilustrovali pěkně. No a ono jako přístup různých lidí k astrologii je teda různej. Jsou lidi, kteří věří jako na osudovost a že hvězdy opravdu řídí náš osud a že je možný z hvězd vyvěštit svoji budoucnost nebo věci příští. No ono to jde v naší době čím dál obtížněji s tím, jak postupuje to uvědomování lidí a jak postupuje dopředu chápání principu svobodné vůle. Já si myslím nebo vidím, že v tomto ten sluneční princip, protože my žijeme podle té antroposofické nauky v době slunečně jupiterské, takže i v tomto, že mnoho lidí ten princip svobodné vůle chápe dobře, tak vidím, že ta sluneční doba opravdu je, že opravdu existuje. A že protože mnoho třeba, když člověk zabředne do různých těch nauk, třeba alchymie a magie a mystiky, tak oni jako ti učenci duchovní opravdu považují ten svět nebo to bytí tady na tom našem světě jako za neustálej souboj slunce a luny. Jo? Za neustálej souboj toho slunečního a lunárního principu. Takže třeba, když třeba budu chtít ilustrovat tady ten souboj, tak můžeme se podívat na pád dvojčat. Protože ty dvojčata nebo mrakodrapy vůbec jsou realizací slunečního principu, protože jsou to vysoký úzký budovy, které evokují sluneční paprsky. A gór, když jsou většinou ty budovy proskleny a když do toho svítí, že jo, tak to svítí široko daleko, jak majáky. No a ten pád těch dvojčat je vlastně v podstatě útok toho lunárního principu na ten sluneční, jo, když se vezmeme z tohoto pohledu. Takže ta lunatičnost nebo ten rozmach, ten vzmach těch lunárních náboženství, jako je judaismus a islám, tak je vlastně jako naplánovaný boj, aby vlastně ponížil nebo aby porazil ten sluneční princip, aby v podstatě lidem zabránil tu svobodnou vůli uplatňovat. Potom se další přístup astrologů je vlastně takovej, že astrologii spojují s procesem sebepoznání, což je hezký, protože vlastně v té astrologii to bych brala jako, že to je relevantní a legitimní, protože tam vlastně poznáváme v tom horoskopu naše vlastnosti a schopnosti, ale i neschopnosti a co nám nejde, co neumíme. A potom ta realita, nebo v té realitě, nebo co nemáme zpracovaný z minulosti, nebo i já dělám horoskopy z hlediska toho, nebo tu astrologii z hlediska toho, co nám odkázali předci.
co se nepovedlo našim předkům. Už proto, už z toho důvodu, že třeba neměli možnost, jak zvládnout některé věci v těch minulých etapách toho vývoje. Takže potom vlastně díky tomu, nebo vlivem toho, že něco nemáme v sobě zpracovaný, nějakou stránku povahy, no tak si přitáhneme příslušné události, že jo, aby jsme si měli šanci ji zpracovat. Takže ten proces sebepoznání jako můžu podepsat. No a potom ještě je další přístup, nebo ten s tím souvisí, že astrologie v podstatě nahlíží na věci a jeví z jiných úhlů pohledu, než je ten člověk navyklej, a z více stran. A pro někoho je to tak úžasně osvobozující nebo uvolňující z nějaké prkérky, že se může na tu věc podívat z jiného úhlu pohledu. A to je potom hezky, to se mě líbí, to jako mám opravdu velkou radost, když si to ti lidi uvědomí, že hele, no jo, tak to je můj problém a vidím ho teďka z jiné strany, si to nasvítí, že jo, když se mu to vysvětlí, zas tam je to světlo v tom slově. Takže toto rozvíjí vlastně, rozšiřuje vědomí těch klientů i toho astrologa samozřejmě. A rozvíjí ten proces myšlení a schopnosti nahlídnout na ty svoje věci u těch lidí. A potom je tam taky schopnost určitého abstraktního a prostorového systémového uvažování a vnímání. To je velice specifická schopnost nahlížet věci z pohledu toho celku. A ještě, jo, protože jsou třeba lidi na světě, kteří vůbec neumějí číst v mapě, nebo vůbec neumějí vyčíst třeba z nějakého půdorysu, z nějakého výkresu, jak má vypadat ten dům, že? Vůbec nejsou schopni jako přečíst z toho výkresu. A vidět věci vlastně prostorově, jo, nebo vidět je na tom půdorysu jako mapu, a ten horoskop je mapa života, ale ještě navíc ho můžeme vidět jako kdyby v tom čase, jo, jak se bude postupně rozvíjet, jak se budou vlivem těch transitů rozvíjet různé události v tom čase. Takže těch přístupů je mnoho a vlastně ta astrologie se z mého pohledu musí změnit, jo. Teďka, jak ty jsi mluvil o té kartářce, tak se spoustu těch esoterických různých technik a těch různých oborů musí změnit z hlediska toho, nebo ve prospěch toho, aby ty lidi byli schopni se podívat na ten celek, na ten celý svůj život, nejenom jako kdyby na mapu svého života, ale i jako v prostoru, jo? V čase, jak to funguje, aby potom nemuseli, aby si to dokázali zpracovat a aby nemuseli potom reagovat na ty škodlivé rezonance. Jo? A potom budou schopni žít daleko svobodnější život. Tím, že se právě zvyšuje ta úroveň vědomí u lidí, tak tím lépe nebo víc jsou schopni používat tu astrologii nebo ten horoskop jako nástroj, který je... Teď mě vypadlo to slovo, jo? Ale třeba jako my známe takovou tu bulvární astrologii, takovou tu pokleslou, tu nízkou, ale já jsem myslela, jako, že ta astrologie může být i takovým ušlechtilým nástrojem toho sebepoznání a toho formování našeho života. A to slunce v té astrologii je vlastně prvek zušlechťující, jo, ten sluneční princip je ušlechtilej, je zušlechťující. A proto je to slunce nesmírně důležitý, protože ono může tím svým světlem, tím světlem poznání nasvítit a zušlechťovat všechny ty ostatní prvky toho horoskopu, jo, a vlastně chápat je, začít je chápat a začít je dostávat. I ten škaredej Saturn, který je tamhle v kvadrátu s tím Neptunem, Takže třeba člověk je přitahovaný k různým duchovním vůdcům a učitelům a vždycky se splete, jo. To jsem zrovna měla teďka nedávno. Jo, nebo když má třeba člověk kvadrát Saturna s Neptunem, tak se mu děje ta věc, že on může chodit s tím svým případem i k dobrým.
jako duchovním, jako učitelům, nebo k dobrým terapeutům, nebo k dobrým jako lidem, kteří by ho dobře nasměrovali, ale nějak se si tam neporozumí, jo? Nebo ten člověk má zrovna slabou chvilku, jo? Nebo se splet. Jo? Tak jakože to slunce se podívá na to a řekne si, aha, tak já to mám takhle, tak teďka musím teda přemýšlet nad tím, proč takhle mě to rezonuje a proč já jsem vždycky přivedená k nějakému buď šarlatánovi, anebo proč, i když si vyberu toho nejlepšího astrologa v zemi, tak proč on mě teda to tak blbě jako udělá, jo, nebo vyvěští, nebo něco takového. Tak přemýšlím teďka, co se tam děje, jo, že to rezonuje. A to slunce, to vlastně by mělo nasvítit tady tu problematiku, pojmout to do vlastně do toho vědomí, zintegrovat to a zušlechtit a ten celý ten horoskop povzníst do trošičku jako větší polohy. A to si myslím, že by mělo být hlavním takovým hlavním motem těch vědomých astrologů, jo, aby prostě spíš pomáhali a ne, aby tím věštěním nějakým, nebo jo, tím, že se zafixujou nebo zůstanou někde na úrovni toho věštění a predikování, což dneska moc teda nevychází, tak spíš tady pracovat takhle celkově a do té budoucnosti, jo, s těma klientama tak, aby třeba dokázali posilovat tu svobodnou vůli, tu integritu, identitu a tím napravovali nebo už předem vlastně mohli trošičku ten život korigovat nebo napravovat nebo předcházet, aby něco špatného do toho života přišlo. Teď jsem řekla slovo identitu, identita. Jo, slunce v tom horoskopu symbolizuje naši identitu. To, co my jsme, to, co já jsem, jo, když se řekne jsem ten, který jsem, jak to řekl biblický Kristus, tak to je vlastně ta identita. Já jsem, jo, že člověk si uvědomuje, kdo je. No a ta identita v tom horoskopu má hodně společného právě s tím uvědomovaným sluncem, s tím, že ho chápeme ze všech úhlů pohledu. A slunce je vlastně v horoskopu symbolizuje buď Boha, a nebo a Boha, i Boha a našeho Otce. Jo, i všechny tady tyto věci. No to, že identita se spojuje s Otcem, má velice významný dopad. Já mám, nebo v poslední době jsem měla pár klientů, klientek, jejichž problémem bylo, že byli vždycky aktivní, vždycky pracovití, neustále si rozšiřovali obzory, studovali, pořád něco dělali, pořád byli i kreativní. A najednou přijde nějaká doba, nebo přichází čas, kdy se jim nechce nic dělat, kdy najednou všechno ztrácí svůj smysl, kdy se zablokujou, kdy jsou třeba negativní, nejdou jim věci, jako kdyby to vypadá, jak kdyby přestali vědět, kdo vlastně jsou, jo? Nedaří se jim, nevědí, kdo jsou, mají nejasný takový pocity neštěstí, zablokovanosti, negativity, často taky neví prostě jak dál a jestli to bude takhle jako vůbec dál. No a takže ta odpověď moje je na více úrovní. Je to teďka hodně častý jev tady s tím že lidi, kteří hodně pracovali nebo byli hodně kreativní, hodně aktivní, tak jak kdyby teďka jim spadl řemen, jak se u nás říká, a nic jim nende, do ničeho se jako nemůžou donutit. No a jedna věc je, že jsou ty energie opravdu z toho kosmu, prostě jsou hodně silný a lidi potřebují odpočívat. Já tak proto jim říkám, odpočívejte. Pokud někdo celý život nebo velkou část života byl opravdu hodně aktivní, tak musí, prostě se to jako někdy přehoupne na druhou stranu a musí ho si odpočinout. Ale často je to v tom, že je problém, že mají nějaký problém prostě s Otcem. Jo? A to je velký téma. Otec a slunce je velký téma a časem o něm určitě budeme povídat víc a podrobněji. Nyní jenom uvedu takový malý příklad, malý příklady, kdy třeba klientky přišly s něčím podobným a zjistilo se, že vlastně příčinou je nesrovnaný vztah s Otcem. Tak jedna třeba, může to být půl roku, přišla, že jí jednak jakože
má tady takový pocit, že se jí nic nechce, všechno je marný, nechce se jí nic dělat a navíc jí bolí ruka, bolí jí rameno a všechno stojí za houby a pracovat nemůže, byla hodně kreativní, tvořivá a to taky nemůže, tak jako co teď, že zároveň taky měla ten pocit zablokovanosti v životě, ztracenosti. No a protože chodí dlouhodobě a známou práci, tak jsme po jako pár úvodních vět, jo, už stačí, přišli jsme hnedka na lůžko, dostala masáž, aby zrelaxovala a hnedka jsme šli na ostro. A abych ji přivedla k sobě samotné a aby jako by se víc ponořila do sebe, tak dostala tu masáž, aby se dostala do té alfy a pak jsme pracovali jenom s tím ramenem. V tomhletom případě to bylo v podstatě velice jednoduchý, protože jsem jenom na tom rameni držela ruku a chtěla jsem po ní, aby tam přenesla to svoje vědomí do toho ramene a aby s ním začala komunikovat a zeptala se, co se děje. Toho ramene, jo, protože to hodně často dělám, že ty lidi vlastně s tou pomocí a v té alfě nebo v takovém tom prostě relaxovaném stavu navazují kontakt s těma bolavýma končetinama nebo zádama nebo tak. No a v průběhu právě té práce se jí vynořil obraz otcova hrobu. No, otcův hrob, když ten otec zemřel před několika lety. Ona jeho smrt moc neoplakala, nebyl čas a taky neměla důvod, protože ona si vždycky myslela, že on asi nebyl takovej moc dobrý otec. No, považovala jej vlastně za slabocha. Ale uznala, že je potřeba na ten hrob jít a trošičku jako povzpomínat, dát tam svíčku. Tak tam šla, potom vyhrabala otcovi fotky, promluvila s ním a poděkovala mu. Jedna moje přítelkyně vynalezla takovou geniální metodu, jak se propojit tady s tou energií těch rodičů, kdy taky. Jo, taky byla na něj naštvaná, že byl slaboch a kde si co si a že pil. No a tak vytáhla jeho fotku, každý den se podívala na fotku toho svého táty a poděkovala mu za to, že jí daroval život. Jo, protože na nic jiného zrovna v tu chvíli nepřišla. Tak druhý den zas poděkovala, pak takhle nějakou dobu děkovala a pak si vzpomněla, že přece jenom ještě bylo něco dalšího, za co by mu mohla poděkovat a pak další a další věci a pak si vzpomněla na různý jiný situace, za který taky mohla poděkovat. A tak to pokračovalo dál, až se s tím otcem srovnala. No a tak toto byla zase ale jiná kamarádka. No ale něco podobného jsme právě dělali tady s touto, s tím ramenem. No a dopadlo to tak, že se jí velice ulevilo, svoji kreativitu našla a to rameno samozřejmě přestalo úplně bolet. Už se to nikdy vůbec vůbec ta bolest se neozvala. Jiný případ, podobný. Taky. Paní upadala do velké deprese. Po nějakou dobu s tím nějak půl roku bojovala a taky nevěděla, co ze sebou. A to už jako měla přes 60, jo, tady ta paní. Nevěděla, co ze sebou. Neustálý pláč, lítost, život se jí žil hrozně těžko, věci nešly dopředu, ztrácela smysl všeho. No a při té konzultaci, protože jsem tam nic samozřejmě neviděla, že na první pohled to bylo taky hezký, tak jsem zjistila podle tranzitu, protože ona měla nějaký pomalej tranzit Pluta, já nevím, asi Trinus k nějakému bodu. A tak jsem se vracela v čase a zjistili jsme, že ona vlastně, že ten tranzit, ten plutonský začínal před několika desítkama let, kdy jí bylo 23, jako před 40 letama, že zemřel její otec. A ona to taky nějak to neodtruchlila, nějak si to nějak neuvědomovala v té situaci. No a ten postup byl podobný. Vyhrabala fotky, vzpomínala na něj, to byla na dálku konzultace, jo? Takže tam jsem s ní vůbec nepřišla do osobního styku. No, takže podobný postup. Dala si fotky na zeď, svíčky, vzpomínání, kontakt. Hledala informace nějaký u různých příbuzných, kteří ho ještě pamatovali a podobně, jo, jako takže si to začala tímto způsobem zpracovávat a v tu dobu se objevili, prostě vyplavali na povrch, někde se našli u nějaké přízně určitý zásadní dokumenty z toho jeho života, který objasnili
nějaké skutečnosti, jo? Že on měl taky něco, jo? Že nebyl tak úplně dobrý otec. Takže tyhle ty dokumenty vysvětlily, co ho v té době trápilo a proč nebyl tak dobrý otec, jakýho ona by si byla představovala. Dopadlo to dobře, fotky šly na zeď, deprese a pocit zablokovanosti zmizel a už ona je vlastně spokojená, ta paní už má přes 7, no už je to dlouho, takže paní už má daleko přes 70 a je spokojená. Jo, že se spojila s tou energií toho otce, což znamená, že se spojila se svým sluníčkem, že se spojila se svým sluncem, nebo s určitým aspektem toho slunce. No, tady toto je těžký téma, takže proto taky trošičku ho budeme rozebírat podrobněji, ale to jenom teďka tak letem světem, co o tom sluníčku, že se o tom jako bavíme. Někdy je to hrozně těžký, třeba v případech, kdy otec úplně chyběl, nebo pil, nebo byl násilník a jsou jako různé možnosti. A pak je potřeba najít rezonanci s tímto mužským principem, s tím duchovním principem, s tím duchovním sluncem. A můžeme teda někdy v té práci dojít opravdu až k tomu Bohu. Jo, že ten člověk, který třeba nemá nebo má problém se svým otcem, mám třeba případy, kdy se narodil klient, když otec zemřel, jo, když jako pohrobek, to je taky těžká situace, že vůbec neznal žádný příbuzný nic. Takže aby i takovej člověk našel tu svou identitu, tak je potřeba, aby se propojil s tím archetypem, že s tím mužským principem, s tím slunečním. Protože slunce je vlastně i taky naším bohem. Integrita je taky sluneční vlastnost. Často se říká, že musíme integrovat. To už jsem vlastně říkala, že musíme nahlídnout na všechny svoje planety, obsáhnout všechny ty energie a integrovat je a pochopit a zcelit a být si vždycky vědomí, co v nás je. No, takže když se bavíme o tom sluníčku, tak když to zhrnu tady celý, tady toto naše povídání, tak než se pustím do dalšího, nebo do prohloubení toho slunečního tématu, tak to zhrnu, jakože to slunce v horoskopu je centrem naší osobnosti. Je to takový mystérium, který je trošku znepokojující a pro někoho nepochopitelný, protože třeba i já jsem měla období, kdy jsem řešila, vůbec jsem jako nevěděla, jak mám uchopit, jak mám jako říct a prožít nebo pochopit, co to znamená, že jsem sama sebou, jo, co to je, jo, jako to není jednoduchý pro někoho, kdo třeba je neustále od svého dětství manipulovaný třeba rodičema, nebo poháněný, jo, nebo tím světem, nebo tak, jo, takže jako bejt sám sebou vyjadřuje to slunce. Nebo když někdo řekne, já jsem ten, který jsem, nebo když řekneme, já jsem, jo, nebo to jsem já, tak ukážeme do místa, kde je naše srdce. A tam je to já jsem, jo, tam je to já. Tím se dostáváme k tomu, že slunce ovládá srdce, že slunce, nebo inteligence, která vytvořila slunce, nebo ten princip, který vytvořil slunce, vytvořila srdce. Srdce naše, které bije a dokud srdce bije, tak člověk existuje. Slunce vládne znamení lva. Je teda vytvořeno stejnou kosmickou vibrací. Tato vibrace vytvořila teda nejenom lví, nejenom srdce, nejenom slunce, to fyzicky slunce, protože zase jo, nesměšuj mě fyzicky a duchovní slunce. Jsou to vlastně dvě věci. To naše fyzicky slunce, které vidíme zářit na nebi, je manifestací duchovního slunce, duchovního principu. Takže ten stvořil taky rostliny, jako topol, rozmarinu, levanduli, slunečnici, hřmánek, hrmen, různý další, nebo kovy, jako je zlato, ale taky hudební nástroje. Hudební nástroje struny, které si dáváme srdci, když na ně hraje. Jo, jako například lyra,
ale nebo i housle, i když ty se dávají trošku vejš, že? Ale každý houslista vlastně hraje tím, že smyčec má před srdcem. Kytara taky bývá často na srdci. Když ten kytarista je tak skloněný, takže má blízko to srdce. Takže rezonance strun a srdce patří nějakým způsobem k sobě. A slunečním andělem je vládce všech archandělů Michael. Takže vlastně to slunce, to je to logos, to slovo v našem nitru, světlo v našem nitru. Lidi, kteří se zajímají o křesťanství, zejména o védské křesťanství, všechny tyto pojmy ztotožňují. Jo, toto všechno je jedno. Jo, to logo, světlo vnitru, slunce, Ježíš Kristus. A i toto všechno nám vyplyne, až se budeme bavit o mytologii. To slunce, to je obrovská tvořivá síla, která nás spojuje s tím nejhlubším zdrojem života, s tím bytostným zdrojem života, s tím bytostným já, jak psal o tom hodně Jung. No a teď dál nás už čeká další kapitola, na kterou už nemáme čas, a to se budeme bavit o sluníčku v různých domech a ve znameních a tak dál, a o té mystické stránce té astrologie, protože takovou tu normální astrologii člověk všude najde, ale já se pokusím se na to podívat opravdu z hloubky. Přeju všem, kdo taky pojedou na nějakou dovolenou nebo budou mít volno, tak ať si pěkně užijou. A hlavně toho sluníčka, a až se budete někdy koukat na oblohu, tak se zkuste trošinku taky zamyslet nad duchovním obsahem nebo nad duchovním sluníčkem. Přeju všem hezký zbytek dne.